Milí televizní diváci, vítejte na Střední pedagogické škole v Karlových Varech. Začátek každého kalendářního roku je období, kdy se žáci 9. ročníků rozhodují o tom, kde budou pokračovat ve studiu. Proto střední školy pořádají Dny otevřených dveří, kde se uchazeč dozví vše o svém zvoleném oboru. A my vám v dnešním díle nabídneme ukázku ze Dne otevřených dveří právě z Karlovarské Pajdy. Celý a správný název našeho dnešního hostitele je Střední odborná škola pedagogická, gymnázium a Vyšší odborná škola Karlovy Vary. Z dlouhého názvu školy vyplývá, že i nabídka oborů vzdělání bude pestrá. Bližší informace k jednotlivým z nich nám podá ředitel školy magistr Bohuslav Peroutka. Vážení uchazeči, rád bych vás přivítal jako ředitel Střední odborné školy pedagogické, gymnázia Vyšší odborné školy v Karlových Varech na Dnu otevřených dveří. Naše škola vám nabízí a poskytuje vzdělávání ve 4 maturitních oborech, z nichž asi nejtypičtější pro nás je předškolní a mimoškolní pedagogika. To je obor, který umožňuje vzdělávat učitelky v mateřských školách a vychovatelky. Zajímavé na tom oboru je to, že již po maturitní zkoušce mohou absolventky přímo pracovat buď v mateřských školách, anebo ve školních družinách. Každopádně nicméně nic jim nebrání, aby postupovali v následném studiu na vysoké škole, většinou na oborech učitelství, obecně vzato na humanitních vědách. Dalším oborem, který je příbuzný, je pedagogické lyceum, obor, který je více studijní, každopádně pedagogicky zaměřený a u jeho absolventů se předpokládá, že budou dále studovat na pedagogických fakultách, popřípadě na opět humanitně zaměřených vysokých školách, například filozofických fakultách, fakultách humanitních studiích a třeba i právnických fakultách. Dalším typickým oborem na naší škole je gymnázium tělesná výchova, což je obor zaměřený především na sportovce, kteří jsou připraveni a ochotní studovat. To znamená, máme na naší škole hlavně hokejisty z Energie, z Karlovy Vary, máme z Baníku Sokolov fotbalisty, z FC Karlovy Vary, máme děvčata z Lokomotivy Karlovy Vary, to znamená basketbal, máme ale lyžaře, běžkaře i sjezdaře. Protože to gymnázium, tak absolventi fakticky po maturitě, dalo by se říci, přímo musí následně studovat, aby mohli získat kvalifikaci nějaké oblasti. Nabízí se přímo studium fakulty tělesné výchovy a sportu, která je jakoby programově napojena přímo na jejich středoškolský obor. Nicméně nic jim nebrání, aby dále studovali třeba z management sportu, aby se pokusili studovat třeba na pedagogických fakultách, především na katedrách tělesné výchovy. I toto gymnázium je zaměřeno humanitně, to znamená, případně další alternativy by byly směřovány třeba do studiu humanitních věd, jako jsou psychologie, pedagogika a podobně. Poslední obor je sociální činnost, obor, který u nás máme již delší dobu, ale je nově pojmenován. Původně se ten obor jmenoval výchovní a humanitární činnost. A tento obor nabízí kvalifikované studium, opět již po maturitě, pro ty žáky a ty uchazeče, který zajímá sociální oblast a kteří by chtěli se ve své profesní praxi etablovat právě v této oblasti. Podle mého názoru oblasti, která má obrovskou dynamiku a obrovskou budoucnost, protože řekněme se stárnutím populace, se vzrůstajícím věkem odchodu do důchodu bude obrovská potřeba těchto pracovníků. Výhodou tohoto oboru je, že opět po maturitě jsou tyto absolventi již podle zákona 108 z roku 2006 v sociálních službách kvalifikováni přímo pro praxi a mohou nastoupit vlastně přímo do oboru. Opět, protože je to maturitní obor, nic jim nebrání v tom, aby dále buď denně, to znamená prezenčně, anebo dálkově pokračovat v rozšiřování své kvalifikace, buď studiem VOŠ, které by mohly třeba případně i na naší škole, anebo studiem bakalářským, popřípadě magisterských na standardních veřejných vysokých školách. Věřím, že během tohoto dne otevřených dveří projdete celou naši školy, prohlídnete si i prezentace, které budou vlastně odprezentovány v jednotlivých stanovištích, jak tělesnou výchovu, hudební výchovu, tak třeba i dramatickou a na základě svých zkušeností třeba podáte i přihlášku na nějaký obor naší školy. Nabídku oborů ji známe a nyní se vydáme na slibovanou prohlídku školy. Na jednotlivých stanovištích se dozvíme spoustu zajímavostí o každém z nich. Magistra Lada Dospěvová nám přiblíží průběh přijímacího pohovoru z hudební výchovy.
Pro studium na střední odborné škole pedagogické pro obor předškolní a mimoškolní pedagogika je potřeba pro ten předmět hudební výchova s metodikou zvládnout talentové zkoušky. Uchazečky si připraví lidovou písničku. Tuto písničku budou transponovat od různých tónů. Dále se talentová zkouška skládá také z analýzy sluchové, kdy budou rozpoznávat jednotlivé tóny ze zahraného vícezvuku. No a dále budou opakovat takový rytmicko-melodický úryvek. Pro studium tohoto oboru na škole není potřeba, aby děvčata uměla hrát na nějaký nástroj. Vše se budou učit potom až v prvním ročníku. Od prvního ročníku tedy budou studovat od začátku klavírní hru. Další předmět, který se týká hudebnosti a hudebního vzdělávání na této škole, je zpěv sborový. Sborový zpěv je povinný na této škole, má dotaci 4 hodin týdně. Jeho úkolem je pěvecké a hlasové vzdělávání studentů a také samozřejmě, aby dokázali děvčata interpretovat stylově skladby různých žánrů. Co je dramatická výchova a jakou úlohu hraje právě ve vzdělávání na této škole, nám řekne magistra Hana Hněličková. Já vás tady vítám v sále, kde se učí dramatická výchova, osobnostní a sociální výchova, podle toho, na který obor se k nám budete hlásit. Pedagogické lyceum a předškolní výchova má tento předmět i ve svých maturitních předmětech. Můžete si ho v lyceu volit už od 2. ročníku jako výchozí maturitní předmět a v předškolní výchově mají všichni tento předmět v 1. a 2. a potom ve 3. a ve 4. funguje tenhle předmět jako specializace dramatická výchova. Myslím si, že osobnostní a sociální výchova, která je vlastně gruntem toho předmětu ODV, tedy osobnostní a dramatická výchova, ať už ho pomenováváme jakkoliv, je hlavně v 1. ročníku, kdy se na střední škole potkávají studenti, kteří se vůbec neznají, žáci, kteří přicházejí ze základních škol
A tady přes tu sociální práci, to znamená komunikativní, kontaktní cvičení, aktivity herního typu, tak přes ty se ta parta třídní velice rychle poznává. Dramatická výchova vychází, jak už ten název nám napovídá, z divadelního umění, byť je to sociálně umělecké učení. A vy tady dneska uvidíte jednak ukázky z interpretace a z improvizace. To jsou takové dvě základní metody, se kterými dramatická výchova pracuje. Uvidíte tady interpretační výstup studenta, který se dostal s tímhle přednesem až na pedagogickou poému, což je celostátní kolo pedagogických škol v uměleckém přednesu. A potom pár improvizací, pár technik, které mají nějaká pravidla, musíte je dodržovat a ještě existovat pravdivě v situaci. Tady na této škole ještě pracuje studio divadla Dagmar a pedagogické školy, což je takový divadelní kroužek, který sdružuje studenty zajímající se o divadlo jednak z této školy, ale i z Karlových Varů, ze středních škol, z keramické školy zdravotní, z gymnázia 1. českého. Plus sem ještě dojíždějí bývalí studenti, to znamená teď už vysokoškoláci, to znamená, že to je pro účastníky takové docela i hezké, zajímavé lidské setkání. Robert Fulgium z knihy Všechno, co opravdu potřebuji znát, jsem se naučil v mateřské školce. Dobří přátelé dávají nakonec své majetky dohromady a pořizují si dítě. Já jsem v tomhle příběhu kmotr a beru to smrtelně vážně. Zatím jsem kluka seznámil se samými zajímavými věcmi života. Čokoládou, pivem, doutníky, Beethovenem a s prostými vtipy. Myslím, že Beethoven mu nic neříká, ale zatím mu je teprve rok a půl a za čas bude mít plné zuby čokolády, piva, doutníku i z prostých vtipů. Ještě jsem mu nevyprávěl o sexu, ale on už nějaké představy má. Taky jsem ho seznámil s pastelkami. Koupil jsem pastelky Crayola pro začátečníky, takové ty malé, co malují téměř sami. Čas od času jsem mu jednu strčil do ruky. V druhé ruce měl doutník a neviděl mezi ním a pastelkou žádný rozdíl. Až konečně minulý týden jsem ho vzal za ruku a udělali jsme na novinách tlustou červenou čáru. A najednou bum ho. Pochopil to. Neméně zajímavé informace o dramatické výchově jsme se dozvěděli i z úst samotných žáků. Dobrý den, já se jmenuji Tereza Urbanová, jsem ve 4. ročníku, konkrétně je to obor sociální práce, teda za mých dob se to ještě jmenovalo humanitární činnost a dnes jste mohli vidět ukázku z dramatické výchovy, kterou v našem oboru máme v 1. ročníku a v 2. ročníku. Jmenuje se to osobnostně dramatická výchova. Zabýváme se tam taky různými improvizacemi, vytvářením kolektivů a tak podobně. Význam tohoto předmětu vidím hlavně v získávání sebevědomí například, kde člověk se naučí, aby se nestyděl, protože spolužáci na něj jakoby třeba koukají při těch improvizacích, tak mě to třeba pomáhalo v tom, abych se přestala stydět, získala větší sebevědomí nebo naopak rozvíjela svoji fantazii. Dobrý den, já se jmenuji Míra a studuju 4. ročník pedagogického lycea na střední odborné pedagogické škole ve Varech. Na tento obor jsem se přihlásil, protože toužím být učitelem a z tohoto oboru můžete jít na jakoukoliv vysokou školu. Je to kvalitní příprava na další vzdělávání a hlavně je to zaměřeno na budoucí vzdělávání a praxi v pedagogických oborech. Mimo jiné se věnujeme i dramatické výchově, kterou máme od prváku až do čtvrťáku a můžete si ji vybrat jako specializaci a poté z ní maturovat. Je to osobnostní a společenské vzdělávání, kde nás vlastně naučí jednat s lidmi, vést lidi a zároveň naučí nás sebevědomí a spoustu dalších užitečných věcí pro další pedagogickou praxi, ale nejen tam, dá se to využít i v dalších oborech. Při prohlídce školy jsme samozřejmě nemohli vynechat tělocvičnu. Právě tělesná výchova je jedním z předmětů, který je součástí přijímacích zkoušek. Dobrý den, já vás tady vítám v malé tělocvičně střední pedagogické školy a dneska bychom vám chtěli předvést, jak vypadá přijímací řízení na obor předškolní a mimoškolní pedagogika. Přijímacímu řízení je potřeba, aby si studentky sebou přinesly nějaký sportovní oděv, ten, který je jim příjemný,
každý mu vyhovuje něco jiného, takže zkrátka v tom, čem rádi cvičí. Jednotlivými prvky toho přijímacího řízení jsou gymnastické prvky, což je váha neboli holubička obecně. Potom je to kotoul vpřed a kotoul vzad, stoj na rukou a přemet stranou neboli hvězda, to je možná známější. Dalšími prvky je skok z místa, následuje hod medicimbalem a jako poslední je šplh. Na obor předškolní a mimoškolní pedagogika je potřeba, aby studentky byly celkově tělesně zdatné, aby neměly žádné výraznější pohybové omezení. V průběhu studia budou studentky i plavat, takže je potřeba, aby neměly žádné omezení třeba i na chlor a aby zkrátka plavání během studia převážně v prvním ročníku zvládly. Další, co je potřeba během studia zvládnout, jsou 3 povinné kurzy, a to je kurz bruslení, lyžařský kurz a turistický kurz. Lyžařský kurz je ve 2. ročníku, zároveň s bruslařským kurzem, který je pouze jednodenní, a ve 3. ročníku je kurz turistický. Při studiu předškolní a mimoškolní pedagogika si děvčata vybírají na konci 2. ročníku specializaci, kterou potom budou ve 3. a 4. ročníku rozvíjet, to znamená buď dramatickou, hudební, výtvarnou anebo tělesnou výchovu. Ve 3. a ve 4. ročníku potom budou mít větší hodinovou dotaci a budou se specializovat na tu danou výchovu, se které budou zároveň i maturovat, jak prakticky, tak teoreticky. Maturitní zkouška z tělesné výchovy obnáší jak praktickou, tak i teoretickou část. Z praktické části je to gymnastika, atletika, hry a nebo plavání, to si můžou děvčata vybrat. A z teoretické části mají klasických 20 otázek, které se týkají jak dějin, tak metodiky, didaktiky tělesné výchovy a po případě techniky jednotlivých disciplín. Přijímací řízení na gymnázium s rozšířenou výukou tělesné výchovy se skládá z 5 disciplín, čili ty přijímačky jsou praktické, skládá se z člunkového běhu, ze skoku dalekého z místa, ze přeskoků s nožmo přes lavičky a ze schybů na hrazdě nad matem. A potom ještě tam předklon, kdy se předkloní a měří se rozsah pohybu. Co se týká výstupů na sportovní gymnázium, tak je praktická maturita a plavání. Plavání končí ve 3. ročníku plaveckým 5bojem. Praktická maturita na gymnázium se sportovním zaměřením se skládá z gymnastického 3boje, z atletického 5boje a ze sportovních her nebo z plavání. Žáci si mohou vybrat. V prostorách školy byla nově vybavena poradenská místnost a zážitkové učebny. S těmi nás blíže seznámila doktorka Ljuba Šlajsová. Dobrý den, já vás vítám v části školy, která je věnována výuce pedagogiky, psychologie. Žáci se zde připravují i na svoji pedagogickou a odbornou praxi. A když si projdeme tento trakt, tak se podíváme do poradenské místnosti, která je přizpůsobena tomu, abychom tady s žáky mohli řešit jakékoliv situace, které se týkají zdarů i nezdarů, které je provázejí při studiu na naší škole. Pak tady najdete místnost, která je určená pro studenty sociální činnosti, kteří se zde učí pečovat o své klienty, protože ne vždycky ten klient je v takové kondici, aby se mohl obstarat sám. Pak se podíváme do učebny, kde probíhá teoretická výuka pedagogiky a psychologie, do pedagogického kabinetu, kde žáci připravují své výstupy, to znamená, čerpají si zde náměty, zkouší se zde nějaké činnosti. No a finálem bude zážitková učebna, která je pro naše předměty psychologie, ale i pro různé besedy, pro různé zážitkové aktivity, kde si s žáky můžeme zkoušet opravdu všechno.
Vše se nám samozřejmě do našeho dnešního dílu nevešlo. Pokud máte ještě další otázky nebo máte chuť si přijít školu prohlédnout osobně, neváhejte kontaktovat ředitele nebo zástupkyně ředitele školy na uvedených telefonních číslech nebo na webových stránkách školy. Rozhodně si nenechte ujít prohlídku školní galerie, stejně tak jako žákovské práce umístěné po celé budově školy. Tolik z Karlovarské pedagogické školy. Pokud jste si některý z nabízených oborů vybrali, tak neváhejte a vyplňte přihlášku. Nezapomeňte však, že poslední termín jejího podání je 15. března. Příští termín vysílání našeho pořadu Škola hrou je opět za měsíc a já se s vámi těším na viděnou.